Ahoj a vítejte u dalšího videa, kde se podíváme na zbraň HK416. Tak nejprve něco k balení. Balení je naprosto standardní, není na něm nic zvláštního. Nevím, jestli jsem to naskládal stejně jako vlastně, když to takhle dorazilo, pravděpodobně ne. Nicméně, pokud chcete vidět, tak dole v popisku byste ještě měli mít video na unboxing této zbraně, takže se tam můžete podívat, kdyby vám tohle nestačilo. Každopádně ve zbrani jste asi jako první byste tam uviděli manuály. Já jsem je bohužel někde ztratil, ale každopádně v těch manuálech nebylo nic zásadního, nic úplně extra důležitého. V podstatě jste se tam dozvěděli jenom, že nesmíte s tou zbraní prostě, že musíte dbát na ochranu a tak. A jediná vlastně nějaká důležitější věc, co tam byla, tak bylo, že jste tam měli úplně prostě schéma všech součástek, co vlastně byly ve zbrani, takže to bylo asi jediný důležitý. Nebylo tam ani nic k prostě technickým parametrům, nic k tomu, jak prostě rozebrat zbraň a tak, to tam prostě vůbec nebylo, což mi tam docela chybělo. Myslím, že to je docela škoda, zvlášť pro lidi, kteří vlastně si s tím nedokážou poradit, tak bych očekával, že by to tam mohlo být víc rozepsaný. Tam bylo v podstatě jenom jak naplnit zásobník vlastně kuličkama a plynem. Takže tak, ty návody by mohly být prostě lepší a víc obsáhlejší. No nic, nevadí, všechno se to dá najít na internetu, takže tak. Každopádně dostali jste k tomu jeden zásobník, mohli jste si zase vybrat, jestli chcete na CO2 nebo na gas. Ty zásobníky jsou celkem solidní, líbí se mi, jak jsou kovový. Je to úplně, jsou teda plynový, takže jsou úplně něco jiného, než jste zvyklí u elektrických zásobníků. Pak jste teda dostali samotnou zbraň, která byla ještě zabalená vlastně v nějakým obalu plastovým, který už jsem teda vyhodil, takže ho nemám. Pak jste ještě dostali plničku vlastně do zásobníku a ještě nějaký náčiní teda, který taky zrovna moc nevyužijete. Jinak zbraň teda nedošla v polystyrenu, ale vlastně v takhle kartonu, který nevím proč, ale je teda na dvě půlky, což absolutně jedno, ale furt mám radši, když to je zabalený v kartonu, než v tom polystyrenu, protože když to potom vyndáváte a tak, zaprvé to dělá ten divný zvuk, což nemám moc rád a hlavně jsou potom polystyren, ty kuličky celkem všude, takže ten karton je i ekologičtější a tak, takže teď se podíváme na zbraň samotnou. Zbraň byla zakoupená na Airsoft Pro. Dole v popisku máte link, kdybyste si chtěli prohlédnout parametry nebo jste uvažovali o koupi. Zbraň je teda replikou útočné pušky HK416. Je to teda vlastně 1:1, co se týče reálu, má i reálnou rozborku. Konstrukčně se velice podobá reálným zbraním, má podobný spoušťový mechanismus s úderníkem, kovový závěr, vratné pružiny nebo funkční vlastně záchyt záběru. Zbraň je teda celokovová až vlastně na tuhle posuvnou část vlastně pažby, která je polohovatelná, díky tomu je velice kompaktní a zbraň je celkově vlastně velice pohodlná a velice snadno se s ní manipuluje. Zbraň vlastně má už jakoby reálné funkce, takže když chci zbraň uvést do provozu, tak musím vlastně natáhnout závěr. Potom už si každopádně můžu vybrat různé režimy, jako je zajištěno, jednotlivě a dávka. Vlastně s každou ranou se nám vlastně kopne závěr, vlastně se nám pohne
jakoby dozadu, takže vlastně zbraň kope. S dávkou je to mnohem intenzivnější a ten zážitek je taky mnohem větší. Takže tak, každopádně zbraň a její výkon se pohybuje okolo 440 fps. Je to teda hodně závislý na počasí, obzvláště na teplotě. Takový pracovní rozmezí je od 15 až do 25 stupňů, jinak bych s tou zbraní nedoporučoval hrát, buď to se vám může nějak poškodit, zničit, můžete mít problém s plynem, anebo ten výkon prostě nebude optimální. Každopádně ukážeme si teda reálnou rozborku. Zbraň nemá samý jakoby pro, ale má i taky pár proti. Nevýhodou je těžko seštelovatelný hop-up, také se o ní už musíme více starat, vlastně musíme ji udržovat, čistit, mazat, což je docela časově taky náročný, už to není pro jakoby lidi, co prostě si na to ten čas nenajdou a co prostě dojdou, se zbraň uklidí, ale prostě musíte si té zbraň více věnovat. Je to prostě více jako reálná zbraň. To se někomu to hodí, někomu ne. Je to prostě pro určitou část lidí specifickou. Jinak vlastně máme na zbrani vlastně velkou plochu, kam si můžeme upnout různé vybavení díky ryslištám, které vlastně slouží k úchytu vlastně tomu vybavení. Můžete tam dát všechno od kolimátorů po lasery, svítilny, rukojeti a tak, nějaký gripy. Tadyhle vlastně ještě je zajímavý. Tohle vlastně tady to můžeme odšroubovat jak tuhle část a můžeme na ní našroubovat tlumič, tak můžeme odšroubovat i vlastně tu část. Ovšem, tady v té části je vlastně schovaná ještě hlaveň, takže nedoporučuji, neměli byste si vlastně sešroubovat tohle a dát si tam tohle. Mám pocit, že u reálu by nemělo jít vlastně odšroubovat tato část, ale je teda pod ní skrytá hlaveň, takže vlastně díky tomu, že ale ji můžete odšroubovat tady, tak vlastně se tady vlastně je možnost koupit si nějaký tlumič a vlastně si ho tam dát a zakryje nám tu hlaveň. Mohlo by to vypadat celkem esteticky hezky, takže tak. Jinak zbraň můžete zase pohánět dvěma způsoby. Negativem je, že to je teda dražší, ten způsob vlastně toho provozu, než u elektrických nebo manuálních zbraní. Je to vlastně, je to teda open bolt, můžete si vlastně vybrat mezi CO2, které je teda dražší, anebo ještě gas, který taky není zrovna levný. Já jsem teda zvolil gas, každopádně u toho CO2, tak tam teda dáváte ty bombičky, jedna stojí asi 25 korun modem a vlastně u toho ten výkon s každou ránou jakoby klesá. Zatímco ten gas to dokáže jakoby udržet stabilnějc, no. A hlavně to plnění je rychlejší a když vám za boje dojde plyn, tak když ho máte v batohu nebo někde prostě po ruce ten plyn, tak to není problém vlastně tady tím spodkem naplnit. Zatímco u těch CO2 to tam potom je takový je to složitější a zdlouhavější. A každopádně to by bylo asi ke zbrani pro zatím všechno. Podíváme se teď na rozborku. Teď si ukážeme rozborku airsoftové zbraně HK416. Vlastně musím uvolnit vlastně tenhle kolík a ještě tady jeden. Tím se nám vlastně oddělí tato horní část. Tady máme vlastně spoušťový mechanismus. A pro výjimutí trysky a tak nám stačí, když vlastně to máme jenom takhle, ale pokud chceme se dostat ještě dále, tak odemdám i ten druhý. Potom se nám vlastně tyhle dvě části už zcela oddělí. Tadyhle vlastně máme závěr a trysku, tímhle vlastně do zbraně jde plyn. Vyndáme to snadno, jednoduše, jako kdybychom chtěli natáhnout závěr, tak vyndáme buď to jenom samotnou trysku,
na závěr, anebo ještě můžeme takhle. Tady máme teda trysku. Ta tryska je z plastu, což není úplně nejlepší. Můžete koupit jakoby novou, můžete ji koupit vlastně z odolnějšího materiálu, což se vlastně, když byste udělali, tak by nám i pomohlo v dalším postupu s rozborkou. Hned se dozvíte proč. Problém nastává právě tadyhle s tím šroubem. Pokud byste měli vlastně pevnější tenhle materiál, tak můžete normálně použít jako šroubovat tu trysku a jednoduše to takhle odšroubovat. Problém je s tím, že když je to utáhlý, jakože je, tak se bojím, že kdybych víc zabral, tak tohle vlastně urvu a musel bych kupovat nový, což stejně plánuju. Každopádně teda teďko si takhle pomůžeme, ale potom, až budete mít, nebo jestli budete chtít si koupit teda pevnější, tak vlastně budete moc schopni udělat tu rozborku bez vlastně jakýhokoliv šroubováku. Takže určitě to má své výhody. Ta část vlastně nám drží, aby se nám neoddělovalo vlastně pažbí, který potom stačí takhle vysunout, pokud už tam nemáme ten šroub. Je teda poměrně lehký, můžete teda si všimnout, že opravdu všude si můžeme upevnit nějaké vybavení. Další postup. Bývá to tam docela napevno, budu se trochu zabrat. Teď jsem tu měl takový problém, optimálně by to mělo fungovat takhle, že jednoduše to vyndám, ale mě to jakoby nešlo, měl jsem to tam prostě zaseklý, nemohl jsem s tímhle takhle hejbat, tak se mi to teda silou povedlo a je to dokonalá ukázka toho, že vlastně o tu zbraň fakt musíte pečovat, protože tadyhle vlastně vám to takhle jezdí. No a já jsem to zapomněl, vlastně jsem to vyčistil, ale zapomněl jsem si to namazat a vlastně potom mi to kvůli tomu vlastně vůbec nešlo takhle jakoby sploštit, takže se mi to tam zaseklo, měl jsem s tím problém. Takže udržujte si ty svý zbraně v chodu, musíte to potom tuhle zbraň čistit a prostě se o to starat, no. A co potom vznikají takovýhle problémy. Ještě teda, to už není k té rozborce, ale ukážeme si ještě teda tu hlaveň, jak si tam můžete dát místo toho ten tlumič. Tady vlastně máme ještě takhle hlaveň. Ta hlaveň je teda zakrytá tímhle, ale vlastně díky tady tomu úchytu, té redukci, tak by redukci toho zámku, tak by tam měli dát i nějaký tlumič, takže vlastně tlumičem si zakryjete tu hlaveň a nemusíte tam mít nutně tohle. Může to být esteticky hodně pěkný, takže to je zase na vás. Ta možnost to je, mám dojem, že v reálu to takhle odšroubovat nejde. Tak. No a teďko už nám asi nezbývá než jiného, než zpátky složit zbraň. Ta sborka, jakoby složit to, je to úplně obrácený postup vlastně té rozborky. Prostě
děláte to samý, akorát, že prostě postupujete. Postupujete v podstatě pozadu. Takže vlastně, když už jsme v této fázi, tak pokud nám zase stačí vlastně jenom zandat ty kolíky. No a máme složenou, funkční nesmíme zapomínat na to, že test nebyl prováděn za ideálního počasí, bylo okolo 10 stupňů, mám dojem, že bylo pod 10 stupňů, když jsem vycházel z baráku, což není pro tu zbraň naprosto ideální pracovní podmínky, by měly být tak od 15 stupňů. Měl jsem potom i docela problém s plynem, takže to opravdu nebylo ideální, ještě to bylo na kopci a byl poměrně vítr, bohužel počasí si člověk nevybere, ale i tak si myslím, že to bylo docela slušný, ale určitě bychom dosáhli lepších výsledků za ideálního počasí, které teď nebylo vůbec dobré. Takže jak vidíte, tak na 25 metrů, tak nešlo to úplně do desítek, ale většina rán je ještě v černém pásmu, což je dobrý. Myslím, že v bílém je jich méně jak v černém, takže myslím, že na 20 metrů to celkem ujde. Mohlo by to být asi lepší, ale musím taky počítat s tím, že je tady docela vítr. Ale myslím, že je to celkem slušný. Většina rán je prostě v černém poli, takže myslím, že z 25 metrů celkem slušný. Z 45 metrů myslím, že to docela jde. Zase velká většina je furt ještě v tom černém. Už jich je tam podstatně víc i v bílém pásmu, tady koukám, že uletěly i 2 mimo, pokud je to teda od kuličky. A jak zase většina je ještě v tom černém. Takže dneska jsme si pověděli něco o airsoftové zbraní HK416 v plynové verzi. Já doufám, že se vám recenze líbila, pokud ano, napište mi to dolů pod video. A nezapomeňte se podívat na můj Facebook a Twitter a já se budu těšit u dalšího videa. Čus!